pokoj a dobro. Možná jste se někdy v životě už setkali s takovými pojmy, jako třeba křest v duchu svatém, nebo nové veliký ducha, nebo dar jazyků, nebo že někdo má nějaké vize, obrazy nebo proroctví, nebo vůbec charismatická obnova, takovýto to znovuzrození. Takový to jako pojmy, který v církvi jsou, jsou živí, jsou poměrně intenzivně poslední dobou živí. A různí lidé k tomu mají různý vztah, postoj, názor na to. Někdy jsou bezradní, nevědí, co si o to mají myslet. Tak mě napadlo do toho malinko štornout. Samozřejmě jsou lidé, kteří oprávněně řeknou, no, ale to je přece to charizmatické hnutí, to je starý ani ne 100 let. A co těch 19 let, to je jako vůbec nebylo, nebo bylo a my jsme o tom nevěděli, nebo, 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 nebylo, protože Bůh to chtěl až teď, nebo, nebo tak, tak jestli to teda není nějaký divný tohle. Tak na to dá se zase říct ještě další věc, že no, ale v písmu svatým o tom je. <kly> Takže v provodní církvi to asi bylo, jo, tam se to napak poměrně hemží těma dle výrazama, pojímama a tak. No a je pravdou, je pravdou, že, že jako pak těch 19 let až tak zase, i když jsme poctiví je čteme ty životopisy svědců, tak sice u toho Františka narazíme na nějaké ty věci, u, toho, u, těch některých mystiků to tam je tyhle věci, ale v tak běžně asi zřejmě opravdu to nebylo až tak frekventované. To je asi pravda. Na druhou stranu je vývoj dějin, je i vývoj duchovních dějin. A i v písmu svatém Pán Ježíš říká, na konci času, v posledních dnech, budou lidé mít vize, vaše děti budou mít dary, proroctví budou mluvit cizími jazyky. Takže i v písmu svatým, myslím, sám pán Ježíš říká, že jako to tak nějak jako bude, že na tom konci času, v těch posledních dnech, že tam něco opravdu jako bude nějak jinak, intenzivně, nebo tak. A já třeba zase vezem opravdu přesvědčený, že žijem v tom období konce času. To není konec světa, to je nějaký veliký přerod, který pak naznačí něco nového, velkého, dobrého. Ale přerod bolestný. Jednou je to vyřízeno. Ale, ale že tedy je pravdou a bylo by chyba předkládat, že kdo nemá tyhle dary, kdo v tom nejede, kdo se o tohle nějak intenzivně nezajímá, tak je asi špatný křesťan, něco mu chybí, je nějaký méně ceny. Protože to, protože já znám ty světy oba, i ty lidi, kteří se pohybují v těch kruzích charizmatických a všech těchto věcí a pojmu, i, i, jako jinde. A, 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 vím, že mezi těmi lidmi, kteří tímto jsou nějak zasaženi hodně nebo osloveni nebo v tom žijí, tak někdy vzniká taková jedna z dětských nemocí toho hnutí proudu nebo téhle frekvence, že, že, jako se některé věci favorizují zase až jako příliš, takže pak člověk mezi nimi může mít pocit, že když nemám dar jazyků, tak jsem nějaký méně cený. Jo? a musím tak dlouho mordovat pána Boha, aby mi to dal, nebo tak dlouho to trénovat, až se to ve mně rozjede nebo něco, což asi tak úplně si nemyslím, že by bylo, jo? Nebo, že když, když jako v těch věcech nemáš nějaký, že to je trošku jako soupeřivá záležitost a že musím někde urvat nějaký ten dar, nebo v něčem být jako výjimečný, obdarovaný, schopnosti, jak spirituální nebo něco, a když to nemám, tak to, a to asi si myslím, že není správně. Jo? Protože e, i ta poslední babička, co nic takového ani ne, o tom neví, že existuje, a ale je laskavá, dobrotivá, vděčná, zbožná, tak určitě možná má ducha svatého víc, než který charizmatik. Jo? Akorát se to projevuje jinak. Tak to je pravda a to si myslím, že je správné říct, že ne, nebylo by asi úplně spravedlivé a správné e, povyšovat tyhle jevy, nebo frekvence nebo projevy ducha e, nebo, nebo, spiritualitu jako nad jiné a říkat, tohle je toto a kdo to nemá, tak to, to by jsme byli jak sekta. Jo, protože eh, ti sektáři mají takovou tendenci říct, my toho pána Boha máme a kdo není s náma, tak je špatný a něco mu chybí. Že? Katolická církev je krásná tím, že je pestrá a že bylo mnoho velikých světců, kteří měli daleko ke všem těm charizmatům a projevům mimořádným a přitom byli velicí svěci Jo? Eh, druhá věc, kterou bych chtěl říct, ale že právě celé charizmatické hnutí není o tom, co my lidi si jako nacvičíme, naučíme, nebo eh, co chceme, ale že to je vylití boží milosti, že to je boží obdarování, že to je působení ducha svatého, tedy že tyto věci nejsou z člověka, ale z Boha. Samozřejmě nepřítel naší duše, opice boží, rychle se aklimatizuje a začne napodobovat. Takže už jsem se taky nejednou setkal s tím, že někdo začne projevovat takové věci, ale není to úplně od Pána Boha. Ono se to časem ukáže. Jo? Že, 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 tam prostě se jako takový plagiát prostě z pekla objeví, který je hodně podobný, jo, i v písmu svatým je oklamal by i vyvolené, kdyby to bylo možné. Jo, ale ono přece jen Pán Ježíš je nad tím a umí tomu udělat včas přítrž nebo nějak se to vyjeví, jakého ducha to je, jo. Takže je pravda, že tyhle plagiáty, ale to jsou podobně, jako jsou plagiáty třeba pokory, tady kdo chodí a hodnej slušnej tváří se, jak to, má povinnou slušnou zbožnou tvář, ale je tam píchy taky třeba dost a dost, nebo nějakého skrytého záměru. Takže to to není jenom o charizmatici, že, že tam může být něco falešně, jo. Ale je pravda, že to se, s tím se taky setká, můžeme setkat. No, ale já se vrátím k tomu, že opravdu věřím tomu, že to, že to charismatické hnutí jako vzniklo, že se děje, že, že prostě se děje napříč třeba i církvema, co je taky zajímavé, že je boží, to je z Boha. I papež o tom takhle mluví. Nejenom současně, i, i, předchozí papežové oba se o tom nějak zmiňovali. A a že je, je to něco jako znamení času. Jo? Jako za svatého Františka bylo nějaký sebepojetí v církvi, takže obecně. A ten František tou svou svěžestí, novostí, tou sřelou ducha, ta chudoba, ta pokora, kajícnost, ten Kristus ukřižovaný a tohle. Že to tam najednou jako se úplně obnovilo něco. Jako je, a, a zaplavilo to jako ten vnitřní prostor církve i vnější. Jako něčím svěžím, novým, obnovením. Jo? Reforma. Jo? Tak, tak podobně vlastně bych řekl, že ta charizmatické hnutí nějakým způsobem, jako reformou, nějakou obnovou církve, taky se říká duch obnova, že charismatická obnova. No. A ještě poslední věc, a to není moc dlouhý, co jsem k tomu chtěl říct, že eh, už jsem to naznačil, že to je od Boha, že to není, že my si to by, jak naučíme, natrénujeme nebo nebo tohle, rozhodneme se pro tuto cestu, že to je vlastně sám Bůh, který tyto věci dává a ale z naší strany je důležité mít tu důvěru a otevřenost. Takže třeba za sebe, já si říkám, já chci být otevřený všem těmto věcem, prosím Ducha Svatého, vzývám Ducha Svatého, ostatně vzývání Ducha Svatého, to je staré, jak je církev stará, že to přijí Duchu Svatý, Vény, Kreator, z dů... teďka se slavnost se stání Ducha Svatého, že? Tak, tak určitě vzývá Ducha Svatého, prosím ho, aby přišel, aby ovládl mé nitro, a aby mě obdaroval, či mě chce obdarovat. Jo? A, a pak můžu být pokojný a klidný, když zrovna nemám to, či ono, co mají ti druzí, tak, tak to nevadí, ale já chci být otevřený duchu svatému. Prosím ho, aby přebýval v mém vnitru, aby zaplavil mou myslné srdce, aby to byl on, kdo je tím oživujícím principem mého já, a ne nějaká moje pícha, ego, ambice, nebo strach, nebo, nebo něco jiného. <kly> tak tohle mi přišlo jako dobrý, ze své strany být otevřený, a nakolik Bůh mě do toho vtáhne, nebo mě něčím obdaruje, a mě vede jinou cestou, to už nechme na něm. Protože zas pro spravedlnost nutno říct, že je mnoho třeba karmelitání, nebo jo, žijou, jo, znám sestry karmelitky a tam to se nehemží tolik takovými dary, ale nepochybuju, že jsou Bohu velmi blízko a, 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 že když pán je vede jinou cestou, tak je vede jinou cestou, že jo? A nepotřebují tam mít nějaký chvály a teď tam jako e, strašně silně chválit pána Boha moderní muzikou a přesto myslím, že chválí svým srdcem pána asi víc než mnozí jiní. Takže zas, aby jsme neměli pocit, že když já v tom nejedu, takže jsem špatný, tak to taky není. Tak ahoj.